Ahoj kamarádi, zdravím vás u dalšího Teklmania s rybou na háčku. Dnes se spolu podíváme na lightový proutek Westin V3 Street Steak 213 cm v gramáži 2 až 10 gramů. Je to prout určený primárně na takový těžší ULko až lehkou přivláč. Street Steak má akci medium, to znamená prout s parabolickou akcí, takový měkčí. Je to proto, že cílová ryba na tento prout je hlavně okoun, hlavně jelec, což znamená takové měkousté ryby, které na tvrdém prutu můžou padat z háčku. Tady na tom street steaku by toto mělo být eliminováno právě tou měkčí akcí prutu. Samozřejmě není to úplně žvejkačka a není to žádný prostě extra tvrdý prut. Je to prut prostě na to, aby si to rybaření užil. Půjdeme se dneska podívat na lightové rybaření se street steakem. Budeme chytat na nějaké nymfičky, budeme chytat na nějaký smáčky, kopítka, zkusíme chytat i na nějaké wobblerky, uvidíme, co street steak zvládne. Z nástrah jsem si ke street steaku nachystal nějaké nymfičky, to znamená milsovky. Pak tady mám okounový nástrah perč profesor, pijavici, raka, žižalu. Budu zkoušet i nějaké kopítka od Realistic Shadow, třeba hrouska. A chci zkusit taky, jak ten prut bude pracovat s wobblerkama, takže třeba moje oblíbené Bonito Okoun budu zkoušet, Bonito Sandáč, Bonito Kleň a uvidíme, co se podaří lapnout. Tak, začneme s hrouskem od Realistic Shadow, mám tady 5,5 gramovou čeburašku, 7 cm hrouska a zkusíme chytat na street stick. Vidíte, akce parabola, já bych řekl, při běžném zatížení se ohýbá tak půlka prutu, při větším třeba 2/3. Vypadá, že špičku to má citlivou. Tak to pošlem po proudu a uvidíme, jestli mi nějaký okoun do toho praští. Necháme vyklesat. Špička prutu krásně reaguje. Tohle to bude super top. Je tam proti proudu takový okounový propad. A uvidíme, jestli nějaký okýž do toho praští. Hrouze pracuje úplně krásně. Hrouze chtělku nemusíme taky najít. Nevím, kde se dneska skrývají. Můžu to tušit. A stejně musím najít, protože ta ryba může být při břehu, může být uprostřed. Kdyby pod tím mostem dáme pár hodů a najdeme je. Tak to nesmíš hodit na větev. Zkusíme plynulejší vedení. Jestli tohle na ně nebude spíš fungovat. Prochytáme tady ta místa. Tak, další pokus bude jig rig s nilsovkou. Uvidíme, jestli ta nymfička něco tím okounům řekne. Musím se přiblížit dnu, tak jsem dal trošku těžší, asi 5-gramovou hlavičku. A uvidíme. Změníme místo asi, ještě jeden hod a pak bude změna místa.
ryba bude jistá. Tak, tady to místo je plné váze, takže já tam zkusím dát nástrahu na offsetovým háčku. Takže čtvrka offsetový háček a tady krásná pijavice. Musíme dřív zjistit, jak to je. Tak, takhle. Tak, propichnu si žížalku. Propichnu si krásně pijavičku. Tak a vyvedu to tady slotem. Tak, mám. Tohle by mohlo fungovat, ne? Dáme to na jigriga. Pádem bych ani neměl trhat. Tak. Tohle to je paraluxusně. Tohle to bych okou nezít. Tak, máme ten první okouna. Na žížalku. První okoun. Jsou se tím hračkem. Paráda. Tak, šlám to tam vás. Do místa, kde to vzal. Moc jsem si je nepoplašil mým stínem. Ale 9 cm pijavička je mi krásně nasal. Je tady hodně vázek. Bohužel. Tak. Proti proudu. Pomalu zvedat do dna. On to vzal někde u toho keře. Tak, další zajímavé místo, uvidíme. Tak, zkusíme ráčka na 2 gramové čiburašce. Fapping crow. No, rak chodí luxusně. Rak chodí luxusně. Teď jenom mají tu rybu. Aby se mi to trochu zpomaluje toto, ne? Aby si říkal jeho drop shot tady tím stále.
naprosto luxusně chodí ten rak. Zatím velká odezva ryb není, ale je to tím, že je podzim a ta ryba samozřejmě změnila místa oproti tomu, když jsem tady byl naposledy. Takže to o tom ty ryby najít, já si myslím, že při těch březích, jak jsou ty tujky, tak něco bude. Dobrý, nástraha je vysvobozená. Hodíme k druhému břehu a zkusíme to přetáhnout přes ten proud. Jestli nenajdeme nějakou dírku, kde bude ryba. Nějakou přemístňující se rybu třeba. Tady tomu prostě věřím. Ale věřím tomu rakovi. Rak je luxusní, tyjo. Vražený rak. Vražený rak. Díky obsatovému háčku to můžu vtáhnout i pod ty větve a nemusím se bát vácky. Že kdyby tam byla ryba, tak už to vezmu. Tak, posledního proti proudu a měníme místo. Necháme toho raka spadnout na dno. Pak ho potáhnu po ní. Kontakt s dnem na tom prutu cítím výborně. Já bych cítil kontakt s rybou. Zkusím chvilku chytat s voblerem, je to tu trošku hlubší. Takže pošlám klení 3,5. Jo, ten prut dává úplně v pohodě. A ochytáme to voblerem. Jestli ti okouni nebudu chtít něco agresivnějšího. No, musím říct, že na chytání s voblerkama je ten prut taky velmi příjemný. Krásná tým tady to. To si říká o rybu tady to. Vyloženě rybou smrdí, to zkaz, jestli něco přijde. Už je vidět, že je listopad. Už člověk táhá hodně listí na obor. Zkusíme dropshot se 7-gramovým olůvkem. Je vidět, že ten prut s tím nemá žádný problém, s touhle váhou. Necháme propadnout olůvko na dno. Budeme si s tím hrát trochu.
takže pijavička barvy Bimbrty na dropshot zafungovala a máme tu kunka. Pošlem ho tam dál znovu. Že dropshot na ně funguje. Nejsou to velké ryby, ale vždycky je to takový, že uděláš ťuk ťuk, ryba odpoví ťuk a je tam. Takže šupneme to tam zas a jdem chytat na dropshot. Chci to chvíli počkat. Tak, počkat. Tak, zahýbat, počkat. Zahýbat, počkat. Zahýbat, počkat. Zahýbat, počkat. Takže dva okouni tady na dropshot, to je dobrý. Zkusíme tam. Zajímalo, odkud ti okouni přijeli. Držet kontakt s nástrahou, to chce. No, tady je nějaká hranka. Vidíš, že když tady bobre na dropshot, že to nejsou aktivní ryby. Tak, už jsem to dal. Držet kontakt s nástrahou, trošku potáhnout, trošku zapracovat prutem, chvilku počkat, zapracovat prutem, chvilku počkat. A takhle pořád s tím dropshotem. Můžeš to nechat na místě klidně, pracovat na místě, počkáš pár sekund, jestli něco nedrbne, trochu s ním zapracuješ, potáhneš třeba půl metru, zkusíš zase jiné místo, jestli se tam ryba neprobudí. Věřím, že tohle místo určitě má víc jak dva okouny. Tak, pošlem to dál. Na mě. Tak už jsem měl dva záběry teďka. Vidíš, že tam dropshot něco zajímá, protože dvakrát mi do toho drbla ryba. Ale nedobrala lunku.
Sežral mi gumu. Tak, protože mi tady okonce sebral gumu, tak dám mu tam novou. A zkusím mu to tam hodit znova. Záběr. Záběry tam jsou, už tam byly tři záběry. Našel místo, kde ten okoun stojí, ale třikrát mi do toho drbnul, jednou mi připravilo gumku, ale nedáš si mě seknout. A tam. Tohle bude lepší okounek. Jo, yes, yes, yes. Drop shot. Krása. Podívej se na něho. Jsou to úplně jemňunký záběry, takový jemný ťuk, ale krásná rybka. Tak, javička, barvě bimbrty, zlatá, to teď musí fungovat v tomhle slunečném počasí. Tak jo, asi jsem našel klíč, otázka je kolik tam je těho kounu. Ne, tam ani moc nebude. Dopadně lepší jak nic. Tak, šupnám to tam znovu. Ani okounu na dropshot je něco jak feeder, ale máš trošku tvrdší prut a ten záběr cítíš v ruce. Je tam. Oh. Nejsou to velké ryby, navíc street stick, ta gramáží 2 až 10, jak vidíte, tak je celkem robustní prut. Tak, pojď sem. On to možná chtěla na ty čurly, tak 1 až 7 gramů prut, ale když to zase vezme větší ryba, tak jako budu rád, až tam prostě ta 2 až 10 bude. Tak. Takže mám tady 4 okouny zatím na dropa. Takový úplně jemňoulinký záběr, takový drp, takový pětina sekundy a určitě by tady byla pryč. Protože ta nástraha vlastně stojí na místě, tak ten okoun může nasat velmi jemně, velmi opatrně vyplivnout. Není to jako když se musí honit za rychle vedenou gumou, kterou prostě musí slupnout, jak mu ta nástraha uteče.
Většinou ty záběry jsou potom zatřepání až a potom v té pauze. Zazvoníš a čekáš. Zazvoníš a čekáš. Zazvoníš a čekáš. Mám ještě tak jeden hlad a změní místo, než to moc nebude. Uvidíme, jestli jsem si je nepřitáhnul pod nohu. Nohama jsou. Tak, posledního od dneska tady. Že vlastně stojím na místě, tak je jasný, že jakýkoliv drbanec nebo ťuk nebo něco nebude ťuk od dno, ale bude to ťukanec od ryby. Protože samozřejmě, když ťukáš do těch klacíčků, tak máš spoustu marných takových drbanců, když si myslíš, že prostě je to ryba a on je to klacek. Samozřejmě člověk to trochu pozná, jako, ale u toho dropshootu je to jistota, že když už je ta nástraha na místě a ani se nehne, tak jakýkoliv ťukanec prostě je ryba. No. Nejsou to agresivní záběry, pokud to třeba nezrupne štíka nebo něco většího, kapr třeba, ten dokáže bouchnout, je tam. Okýš, okýš, ale tohle je lepší. Tak lepší, no. Tak jsou to takový 22, ale ryby tam jsou. No. Takže pátý okou na dropshot. Tak, šupneme to dál, zas. Něco tam je. Já jsem si nabral dobrou dogmáčku. Stojím ve vodě a nabral jsem si dogmáku, když jsem se k němu sehnul. Byl záběr. Tam jsou ryby. Uvidíme, jestli ho tady přesvědčí, nebo budou všechny tam kolem toho místa. Já strhovám asi 30 cm nad dnem. Všechny jsou trošku dál, no, ty záběry. Tak. Zhruba tak 6-7 metrů ode mě jsou ty záběry. Tak zatím je skóre 5 chycených okounů na dropshot. Jednoho jsem ráno chytil čeburaškou. Ale vidět, že ten dropshot na ně funguje dneska víc. Tak pojď, ťukni. No ťukni do toho, pojď. Neboj se toho. No, je tam list.
tom případě by to nevzal, no, s listem. To sluníčko tomu trošku pomáhá, protože ta pijavička je plná flitrů. Takže ty flitry samozřejmě se úplně rozzáří. Barva Bimberty je luxusní barva. Pojď. To je sranda s tím rupšetem. Je to to místo, kde ti okuní vždycky brali. Taková hodně statická metoda. Rupšet. A pomáhá to v místech, kde prostě ta ryba je přibitá ke dnu. Nechce se za tou nástrahu zvedat, tak dropshot ji dokáže přesvědčit. Jak vidíte, původně to bylo jalové místo a vydoval jsem z něby do kůnu. Tam. Šestej. Tak. Lov o kůnu na dropshot. Zajímavé, že žádný jelec do toho dneska nepraštil. Všecko záběry tady na přechodu toho proudu a tišiny. Jedna sorta víceméně. Člověk by si řekl, že třeba ta ryba bude i jinde. To všechno v jednom fleku. Musím ještě ho tady proti proudu. Pořád tomu místu věřím, že tady něco bude. Ono nic nepřichází tam z toho místa. Tak jo, tak ještě dáme dva hody a opravdu budu mít místo. Tak. Pijavička. Na dropshotu to může vzít všecko. Už mám na dropshotu jelce, štíky pochytané, sandáty. Samozřejmě hlavní ryba na dropshotu je okoun. Dobře na to reagují třeba duháci. Kapr si taky dá říct, protože je to chytání na místě. Ale u nás v našich podmínkách dropshotu opravdu vysoce efektivní metoda na okouny a na duháky na
dva kodromech. Je otázka, jak agresivní ten ruption má být, jestli prostě rychlý zdvihy prostě, nebo prostě jen takový jemný zahoupání, počkat, jemný zahoupání, počkat. Je taky otázka, jak dlouho to nechat na jednom místě, jo, když tomu místu věříš, tak samozřejmě díl. Můžeš být klidně i minutu na jednom místě, když ta ryba se točí kolem, to je hlavně na duháky třeba dobrý, prostě nahodíš a necháš to ležet plně na jednom místě a čekáš, že ty ryby přijedou. U těch okolů je to spíš o tom hledání. Je tam hraná nějaká, protože to ulovku letělo najednou vzduchem. Nebo vodou letělo, ale prostě by ten propad delší. Do tam. Já věci chytne jenom za ocásek, tak to nevím naplno, ale těch šancí prostě, kdy ho můžu chytnout, tam prostě bylo dneska dost. Posledního tady na tom místě. Prostě věřím, že to toho jednoho kůna ještě musím udělat. Zatím jich tu mám 6. Kdo ví, možná někde je lepší místo. Lidičky, jaký jsou průběžný mezi výsledky? Zatím mám chycených 7 okounů. Z toho jednoho jsem chytil ráno na jigriga. Teď jsem vymodlil 6 ryb na dropshot. Všecko tady na pijavičku. Od Perch Profesora, 7 cm v barvě Bimber Tea, to znamená čajová barva. Luxus. Půjdeme zkusit jiný místa a uvidíme, co tam. Takže držte mi palce. Tak, vrátil jsem se na místo, kde jsem ráno chytil kouna. Tak, teď to zkusím tady s dropshotem, jestli tady něco vymodlím. Tohle místo vypadá zajímavé, že to je takový vracák. Můžu si to o záběr říkat, tohle místo. Dropshot má tu výhodu, že člověk chytá jedno místo a může si přitáhnout tu rybu i z keře.
že jinak by ta ryba třeba z toho keře nechtěla vyjet. Takhle ta je šance, že když tu nástroj budu prezentovat přímo před rybou, že to vezme. Není to všespásná metoda, ale někdy funguje. Tam. Dobře, to vyrukuju. Já chci většího chytit. Byli tu i větší. Ale je vidět, že dropshot dneska na ně jde. Tak, nějaká ryba tam je, na kounek, hezky na dropshot. Chtělo by to prochytat se k větší rybám, budem rádi asi za ty malý. Hop. Je tam. Jokýš, yes, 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 ten je pěkný, ten je nejpěkný. Kurňa. Tak to je okýš. Tak máme butíčku. Tak, pojďme se na něj podívat. Yes, to je koun. To je ten koun, kvůli kterým jsem tady přišel, který jsem chtěl chytit. Tak, děláme si fotečku. Kouna. Tak. Kamarádi, hele, jo. Krásný okoun na dropshota. Westin V3 Street Stick. A já mám tohle krásného okouna. Haha. Paráda. Tak. Okouna pustíme. Nik, porče. Je tam celkem velká voda. Tohle je váska. Ne. Jelec. Dropshotový jelec. Tak já jsem si říkal, že dneska na dropshot bude i jelec. Takže poslední ryba dne. Je tu jelec na dropshot. Musím si naučit ruku. Tak. Ztratil jsem žížalu. Tak, děkuju. A touhle rybou se dnešní rybačkou loučím. Takže
Dnešní rybačka byla 9 okounů a jelet na dropshot. Jeden okoun na pijavici s čeburaškou. Všecko jsem chytil na Perch Professor. Perch Professor fucking leech. Tady tyhle ty nádherné pijavičky 7 cm. A co se prutu týče, tak přátelé moji drazi, tímto se s dnešní rybačkou loučím. Chytil jsem 10 okounů, z toho 9 bylo na dropshot, jeden byl na čeburašku. Chytil jsem ještě jedno tlouště na dropshot, takže celkem jsem dneska udělal 11 ryb, z toho 10 na dropshot. Všechny ryby jsem chytil na Perch Professor fucking leech, parádní pijavička. Zachytal jsem si na tu chvilku, co jsem byl vody krásně, a co se prutu týče, tak prut street stick 2 až 10 gramů, 213 cm, super prut na lehkou přivláč, parádně jsem si ty ryby užil. Co se gramáže týče, tak dolní 2 gramy sedí, níž bych nešel, horních 10, tam bych si tipnul, že určitě na strahy kolem 15 gramů ten prut zvládne úplně v pohodě. Takže co se druhu týče, určitě okoun, tloušť, lehčí candatová vláčka, prut skvělý jak na břehovku, tak určitě na nějaký propad do lodě. Není to žádná žvejka na to, že to je prut v akci medium, takže za mě super, za ty peníze to bude určitě super proutek. Pokud máš rád krátké pruty a blízkou břehovku. Petru Vzdar, ryba na háčku.